A jak je možný, že tedy, já tady mám poznámku, že tvoje velký úspěchy byly v 17 letech, tak jak jsi to pochodoval až k tomu, že jsi asi se byla v nějakém klubu, pak tě nutili, potom už tě nemuseli asi nutit v nějakém velkém klubu. No, ta moje cesta nebyla úplně standardní. Já právě, jak jsem tady už naznačila, já jsem dělala rychlostní kanoistiku a já jsem si myslela, že můj život bude právě ježdění na kajaku. A ty běžky byly k tomu jenom jakoby doplněk, protože lyžaři, když kanoistům, těm, co jezdí na kajaku v létě, zamrzne voda, tak v zimě jsme chodili trénovat různě do tělocvičny a k tomu se jezdilo na běžky. Takže já jsem na ty běžky jakoby jezdila s těma kanoistama a byl to pro mě takový jako sport číslo dvě, který jsem prostě dělala kvůli té vodě, protože to se prostě vzájemně dobře doplňovalo. No a jsem tam zkusila nějaký závody, no a pak z toho minima tréninku jsem najednou začala ty holky, které byly tenkrát ve středisku vrcholového sportu, tak se mi sice neporážela, ale dojížděla jsem těsně za nimi, což ty trenéry, kteří je měli na starosti, zaujalo a oslovili mě, jestli bych ty běžky jako nechtěla zkusit. No a já jsem tak nějak najednou zjistila, že mě ty běžky začínají docela bavit, takže já jsem až nějakých kolem 15-16, bylo to po druhém ročníku na Gimplu, takže spíš 16, jsem říkala, tak já bych to teda zkusila. A protože jsem do té doby ale vlastně denně trénovala, ať už na tom kajaku, nebo prostě furt jsem něco dělala, tak stačilo trošku mě naučit líp tu techniku a ta moje cesta nahoru pak byla velmi rychlá, takže během roku jsem byla v juniorské reprezentaci, za další rok jsem se dostala do reprezentace dospělých, ještě jako juniorka, jela jsem na své první mistrovství světa, první olympiádu v Albertville, to je jako už je hodně dávno, že jo, to byl 92. rok. A opravdu ta moje kariéra v tu dobu nabrala jako velmi rychlej a tak směrem nahoru. No a vlastně brzo jsem se stala českou jedničkou, pak jsme se rozdělili do Slovenskem a vlastně ty dvě holky ještě, které se mnou v mančaftu Slovenky byly velmi dobré, tak ty vlastně zůstaly na Slovensku, takže jsem se rychle stala v Čechách jako suverénně nejlepší a přišly už ty první úspěchy světové. Ale ta cesta jakoby k těm lyžím vedla přes tu kanoistiku. Čímž chci říct, pokud tady v sále sedí nějaký sportovci, že zvlášť u takových těch sportů, které jsou spíš vytrvalostního rázu, tak tam není kam spěchat. Čím větší všestrannost, čím víc toho děláte, tím líp. Samozřejmě, když je někdo plavec, tenista, gymnastka, tak tam samozřejmě se musí začínat relativně brzo s tím sportem, ale u těch vytrvalostních sportů bych řekla, že ten všeobecný základ je výborný. Ale!
Dávejte pozor, děvčata. Vidíte tu čáru tady? Tak nešlapat na ní. Připravte se. Učino. Připravte se. Usmívejte se. Já budu teď mlčet a bude to vyhlašovat Lucinka a půjdete vždycky tam. Takže na prvním místě se umístil Kubinčan Michal. Děkujeme.
Michale, gratuluju. Krásně si běžel. Jsem hrozně potěšený, že tahle dáma přijela do Chebu. Olympijská vítězka z Turína, zlatá medaile, ale ona těch medailí má jednu zlatou na olympiádě, pak 4 stříbrný, 1 bronzovou, mistryně světa, tamto zase má 2 zlaté, 1 stříbrnou a 2 bronzové. A tahle ta dáma přijela do Chebu, vysekla mi tady poklonu, řekla, no tolika dětí a tak dále, děláte to jenom a jenom dobře. A je už tady druhý den, viděla zlatou dráhu, tam se i proběhla, přátelé, a nedovolila si, jak některý pitomci, říct, že je to žlutý. Já jasně viděla, že je to zlatý. Děkuju, pokračujeme. Teď už tak si klidně vylez, tak to bude. Tady děkuju. Potlesk pro Katřenku, olympijskou vítězku, protože byla fantastická. A ještě jednou vám děkuju, že jste tady s námi byli. Rozumím, pane Kula, rozumím. Ne, to je to, co jsem chtěl.